Vážení monarchisté, blíží se prezidentská volba a Český královský institut se zabývá tím, jestli někoho podpořit a vůbec jakým způsobem se postavit k volbě prezidenta republiky. My monarchisté samozřejmě bychom na hradě rádi viděli krále, respektive nepolitického panovníka. Zatím nemáme monarchii, nemáme krále, nemáme panovníka, ale budeme volit prezidenta. Koho z kandidátů, kterých se nám v současné době nabízejí, Český královský institut podpoří? Vycházeli jsme z několika předpokladů, a to hlavně z těch, které kopírují postavení panovníka ve společnosti. Výřazovací metodou jsme se dopracovali k tomu, že Český královský institut podpoří generála Petra Pavla. Proč zrovna generála Pavla? Protože se domníváme, že z kandidátů, který se nabízí, jako jediný je schopen zvýšit důstojnost prezidentského úřadu a současně může být sjednotitelem národa, který nebude ať ve své volbě, tak ve výkonu funkce národ rozdělovat. Ty, kdo nás vyslechnou a doufám, že i pochopí, těm děkujeme.